krásný den. Co jsou ve skutečnosti kyselinotvorné a zásadotvorné potraviny? Vítejte na vzdělávacím portále www.evabenek.com, který se zaměřuje na rostlinnou stravu. Dnes si povíme něco o tom, co jsou to ve skutečnosti kyselinotvorné a zásadotvorné potraviny, vyvrátíme několik mýtů a různých dohadů, které o tomto tématu panují. Všechny potraviny obsahují jak kyselinotvorné, tak zásadotvorné prvky. To, že potraviny zanechávají v našich tělech zásadotvorné nebo kyselinotvorné zbytky, je anorganická záležitost minerálů, které určují kyselost nebo zásaditost tělesných tekutin a tkání. Draslík, sodík a vápník jsou považovány za zásadotvorné elektrolyty. Fosfor, síra a hořčík jsou kyselinotvorné prvky. A jak rozlišit, zda je potravina spíše kyselinotvorná anebo zásadotvorná? Obecně platí, že pokud v potravině převažují kyselinotvorné prvky nad zásadotvornými, je považována za kyselinotvornou a naopak. Těmi kyselinotvornými prvky se rozumí fosfor, síra a hořčík a těmi zásadotvornými prvky se rozumí draslík, sodík a vápník. Co je to titrace? Je to odměrná laboratorní metoda, která se používá ke zjišťování kyselosti či zásaditosti. Tato metoda se uskutečňuje ve dvou fázích. Za prvé, se určité množství potraviny spálí úplně na popel, čímž je v podstatě nahrazena v uvozovkách funkce trávení. Na 100 gramů tohoto vzniklého popela se přidá 1 litr destilované vody a určuje se zásaditost nebo kyselost tohoto vzorku. Podle výsledných laboratorních testů této směsi popela a destilované vody a stanovení množství minerálů se určí, zda je potravina spíše kyselinotvorná nebo zásadotvorná. Pokud v této 100-gramové směsi popela a destilované vody převažují minerály spíše jako je draslík, sodík a vápník, potravina je spíše zásadotvorná a pokud naopak v této směsi 100-gramové popela a destilované vody převažují minerály jako je fosfor, síra a hořčík, má se za to, že potravina je spíše kyselinotvorná. Určitě berte na vědomí, že strava obsahujících 80% zásadotvorných potravin a 20% kyselinotvorných potravin vede k výrazně zlepšenému zdraví. A taky berte na vědomí, že strava obsahující 90% zásadotvorných potravin a 10% kyselinotvorných vede k trvalému zdraví. Jak a co tedy jíst? Velice doporučuji, abyste zaměřili svou pozornost na rostlinnou stravu. Ať už syrovou, nebo vařenou, nebo půl na půl, to záleží čistě na vás, jak vám to vyhovuje. Ale skutečně průmyslově nespracovanou celistvou rostlinnou stravu. Čím jednodušeji budete jíst, čím méně průmyslově zpracovanou rostlinnou stravu budete konzumovat, tím budete zdravější. Tohle vesměs nutriční specialisté rádi neslyší, abyste zaměřili svou pozornost čistě na rostlinnou stravu, protože nutriční specialisté rádi doporučují, a samozřejmě je to i velký biznis, prodávají rádi a všude to vidíme na reklamách, různé potravinové doplňky z minerály, vitamíny a tak dále. V některých případech si myslím, že to je určitě vhodné. Pokud je člověk na tom velice špatně a potřebuje akutně doplnit minerály, vitamíny, tak jsem si jistá, že takový potravinový doplněk správně a vhodně zvolený, samozřejmě, co se týče obsahu organických vitaminů a minerálů, čili živých, tak v tomto případě si myslím, že je vhodné tyto potravní doplňky zařadit. Ale jakmile se zdravotní stav takového člověka zlepší a nezařadí přirozenou celistvou rostlinnou stravu a potravní doplňky vyřadí, tak sklouzne zpátky tam, kde byl. Takže já určitě sama za sebe doporučuji se z velké míry zaměřit čistě na celistvou průmyslově nespracovanou rostlinnou stravu.
celistvá, průmyslově nespracovaná rostlinná strava ve formě čistých, zdravých, organických a biologicky pěstovaných potravin vede k regeneraci, k omlazovacím procesům v našich tělech, k absolutní výživě našich těl. A ruku v ruce se sportovní aktivitou vede ke zdraví, vitalitě a vysoké kondici v každém věku. Když byste nyní zaměřili svou pozornost v krátkosti na všechna bíložravá a plodožravá zvířata, která nyní znáte, nebudeme se v tuto chvíli bavit o tom, jaké jsou rozdíly mezi člověkem, masožravými zvířaty, bíložravými a plodožravými zvířaty, ale skutečně zaměřte svou pozornost na bíložravá a plodožravá zvířata, která jste měli možnost vidět buď to ve volné přírodě, dejme tomu v nějakých přírodopisných dokumentech, i dejme tomu při návštěvě zoo. Co je skutečně nejpřirozenější pro tato zvířata? Jíst celistvé rostlinné složky potravy a v té nejvyšší jednoduchosti. Když si vezmete opice nebo gorily, pokud takové zvíře najde strom s jakýmisi plody, tak si pod něj sedne a jí jeden stejný druh plodu za plodem, takzvanou monostravu. V ten okamžik, v tu danou chvíli. Žádná opice si neobejde plantáž, kde se pěstují jablka, banány, mandarinky, ananasy a meluny a kdo ví co ještě, a neudělá si z toho ovocný salát, neudělá si z toho nádherný pestrý talíř. Jednoduše sedí pod tím jedním stromem, kde roste to jedno ovoce a jí do té doby, až je syta. Jí absolutně jednoduše. Druhý den si najde jiný strom, na kterém rostou jiné plody a zase je konzumuje do té doby, až je syta. Stejně se chovají i bíložravá zvířata. Ovce, koně, kozy, krávy, sloni. Co jedí oni? Od rána do večera se starají o to, kde se napít a kde se najíst. A kde si ji odpočinou. Jedí čerstvé zelené rostliny, pokud je to samozřejmě pro ně nejpřirozenější prostředí. Zelené, chlorofilem nabité rostliny. Jednoduše řečeno trávu, ve které se nachází spoustu vitaminů, minerálů, bílkovin. Vemte si to ohromné zvíře, jakým je slon. Z čeho nabral tu svalovou hmotu? Z čeho se tak nádherně vyvinul svalnatý dostihový kůň? Jenom z té zelené, krásné, čisté trávy. Tráva a divoké byliny obsahují obrovské množství výživy. Obrovské množství výživy, které musíme zařazovat i my lidé do našich jídelníčků. Ať už je to pampeliška, jitrocel, kopřiva, všechny jedlé divoké byliny, které můžete mít možnost vidět v mých předešlých videích a zorientovat se v nich trošičku a pomalu je zařazovat do svých jídelníčků teď, když je takové krásné období letní a všechno nádherně roste. Divoké byliny jsou svou výživou bohaté, obsahují minerály, vitamíny, antioxidanty, je to všechno krásně provázané, obsahují jak železo, tak vitamin C. Vitamin C, jak je známo, podporuje vstřebávání železa v lidském organismu. Tyhle divoké byliny nás nejen vyživí, a zároveň i krásně čistí a pravidelně tělo detoxikují. Zelený chlorofil, což je barvivo rostlin, odvádí z našich těl těžké kovy, takže zelené divoké byliny jednoznačně společně s čerstvými plody ovocnými zařazujte maximálně každý den do vašich jídelníčků. Na konci tohoto videa ještě uvidíte seznam kyselinotvorných a zásadotvorných potravin, abyste si v nich tak víceméně mohli udělat trochu přehled. Ale když si uvědomíme, že přirozená rostlinná strava se skládá z ovoce, zeleniny, oříšku, semínek, ovoce a zelenina jsou klasicky zásadotvorné. Těch bychom měli mít v našem jídelníčku maximum. A náš jídelníček, když doplníme oříšky a semínky, oříšky jsou vesměs kyselinotvorné, tak se celá ta strava dá vyskládat tak, aby opravdu 90% naší stravy tvořily zásadotvorné potraviny a těch 10% ve formě oříšku kyselinotvorné. Není vhodné, aby naše tělo bylo úplně zásadité, není vhodné, aby naše tělo bylo kyselé. Je vhodné, aby se udržovalo na té neutrální hladině. Čili toho docílíme tím, že budeme jíst maximum zásadotvorných potravin doplněných malým množstvím kyselinotvorných, což jsou v tomto případě rostlinné stravy především oříšky.
Já věřím, že se vám toto video líbilo, že jste si udělali jasno v tom, jak se určuje kyselinotvornost a zásadotvornost jednotlivých druhů potravin, že je to čistě otázka anorganických minerálů, které tyto potraviny obsahují. A budu ráda za vaše sdílení, komentování a přeposílání všem vašim známým, o kterých si myslíte, že jim toto video bude přínosné. Mějte se krásně a já se na vás budu těšit u dalšího videa.